Ahoj děti, jsme na straně označené v 3. Pouštíme se již do třetího cvičení. Zadání je jednoduché. Ano, přečti. Budeme číst tyto věty. Připravíme si je pomocí interaktivního cvičení. Budeme číst společně. Ano. Prohlížím si tuhle větu. Pozor, tady je předložka. Přečteme to s obrázkem. Ve třídě. Tak se nadechněte a jdeme na to. Pepa je ve třídě. A klesneme hlasem. Zase se nadechneme. Pozor tady zase na předložku. Na lavici má penál a slabikář. Zase předložka. U Pepy je vít. Zase nádech. Nese mu sešit. Výdech. Je tu i Ivona. Ta umývá tabuly. Výborně. Věty jsme si připravili, nyní vy samostatně. Přerušte video, jednou, dvakrát přečtěte, vraťte se, ještě jednou spolu přečteme, ale pozor, zda jste si něco pamatovali z článku, to prověřím na interaktivních cvičeních. Tak, přerušit video a číst. Výborně, máte připraveno. Tak ještě jednou společně, ale já tady nejdříve upozorním. Na tohle ve třídě, na lavici, u Pepy. Tak, jdeme číst. Na začátku věty nádech, utečky klesneme výdechem. Pepa je ve třídě. Na lavici má penál a slabikář. U Pepy je výdech. Nese mu sešit. Je tu i Ivona. Ta umývá tabuly. Výborně. No, a nyní si prověřím, co si pamatujete. Tak, přečtěte si. A palce nahoru. Je to pravda nebo ne? Vidím palce dolů. To znamená, že ne. Na lavici má penál a slabikář nevázu. Další. Je to pravda? Zase ne. U Pepy je vít, ne Ivona. Hmm. A zase ne. V tom článku je napsáno, je tu i Ivona, ne víc. Konečně něco dobře. Pepa je ve třídě, ano. První pochvala od Agátky. Tak, podíváme se ještě na další interaktivní cvičení. Bedlivě poslouchejte kolegu. Pepa je v obchodě. Je to pravda nebo ne? Ne. Pepa je ve třídě, takže palce byly dolů. U Pepy je vít. Ano, u Pepy je vít. Ivona umývá tabuli. Zase ano, je tu i Ivona, ta umývá tabuli, takže ano, Ivona umývá tabuli. Vít nese sešit. Zase ano, u Pepy je vít, nese mu sešit, takže vít, nese sešit, je to znova pravda a velká pochvala. Fajn, gratuluju. Myslím si, že máte článek připravený tak, že ho můžete ještě někomu přečíst.